Sněženky. První poslíčci jara. Zima byla krutá, ještě furt krutá je. Někdo to evidentně nepřežil. Jiný to přežili ve zdraví. Když takhle pěkně kvetou sněženky, tak ne, že by mě to v zimě netáhlo ven, ale když už je to jaro opravdu cítit ve vzduchu, tak mě to táhne do lesa čím dál tím víc. Mám několik oblíbených míst a jeden takovej úsek pěkný, na ten se teď půjdeme podívat. Musíme se k němu napřed dostat. Normálně je tady vyšlapaná stezka od zvěře. Teď je to zapadan, takže není pořádně poznat, kde ta stezka je. Tady mám svačinový strom. Bez a na něm Jidášovo uši. A je jich tady mráky. Mráky. Že to je svačinový strom. Na jaře tady všude roste pažitka divoká. Tu teď teda nevidím, ale je vidět, že něco tady už raší. Nějaký semínka. A úplně z té hlíny je cítit, jak to leze ven. Vypadá sasanku. Zřejmě taky. No. Za chvíli to bude. Za chvíli to tady bude parádně zelený. A bílý. A žlutý. Od Petr Klíčů a tak. Takový malý úsek říčky. Plný pstruhů a raků. Ještě se sem v létě vrátíme. Není to moje úplně nejoblíbenější místo. Jezdím často okolo, takže se tady často procházím. Když je víc vody, je to tady slušný hukot přes ty kameny. Jahody. Maliny. Ostružiny. Všechno tady je. Stačí se jenom pořádně podívat. Jak je vidět, jsou tady všude lísky. Takže na podzim sem chodím na oříšky. A na jaře sem chodím na jehnědy. Dobrý. A zase. Jidášovo uši. Tady všude jejich mraky. Ale pěkný. Velký. Dal bych si. A dneska mě. No pak jsou tady nějaký višně. Třešně. Je tady toho všude spousty. Rád sem chodím. Tady na ten nádor pořád koukám a říkám si, kdyby jednou ten strom padnul, tak by jsem do toho nádoru šel a nechal si z toho udělat nějakou ručku. A jestli vezmeme nějaký klej. Taky dobrý. V létě je to pěkně zarostlý.
Všude visí břečťany. Některé stromy jsou porostlý břečťanem až nahoru. Třeba tamhle ty duby. Jsou úplně totál zarostlý. Nevím, co tady dřív bývalo. Nikde nejsou žádné známky osídlení, ale nevíme, co to bylo před 50 lety. Tak, tady je místečko, kde jsem několikrát nocoval. Proč, to si hned ukážeme. Tím průsekem je dobrý přístup. Je to nějakých 20-30 metrů od vody, tady už zima není. Tyhle ty proutky jsou pak zelené, takže člověk, když se zatáhne plachtu, tak tady ani není vidět. A u toho stromu jsem si dělal ohníček. Takový pěkný místečko. Pamatuju si, když tenhle ten strom čerstvě padnul. A teď je úplně rozložený do mrtě. Dáme si další sváču. Aha. Už není? Jo, to tady. Tak pomohl. Zase stezka. Zvířecí. Tohle bylo spací místečko. A zase další dášovo uši. Tady pro nějakýho tuláka, jako jsem já, je to úplně ideální. Tady schovaný před větrem, jsou tady sladkosti, je tady jídlo, pití, prostě úplně ideální. Je to takový flíček, kousek od civilizace. Ale jestli pak víte, co je tohle. Hele. Pěkná cibulka. A jak voní. Těsně vedle nocování je tady místo, kde roste divoký česnek nebo chcete-li pažitka. Chutná opravdu skvěle. Jdeme dál. Mám takovýhle zarostlý místa rád. Nikdy v životě, a to jsem jezdím nějakých 25 let, jsem tady nikoho neviděl, nepotkal. Takže svým způsobem beru, že to místo je moje. Tejhle těchy tam struhy. Čas, když je velká voda, tak v takovýchhle tuňkách zůstávají čudly, tady evidentně žádná nezůstala, anebo už ji někdo vytáhnul. Další jarní kyti. Tady začíná růst lopuch. Jo, houby.
Toto je 9 sil lékařský. Už má pěkně vylezlý. Tady taky. Už má vylezlý lupena. Pupeny. Ještě tak týden. A půjdou vyrejpat. Jsou teda hořký jak svině. Ale v Japonsku... Pardon. V Japonsku je to velká pochoutka. Ale tady už maká. Tady už maká. A tady jich bude spousty. Plná louka. Takže tady jeden, dva. Když zmizí, tak se nic neděje. On je opravdu hořkej, takže já si vždycky to jenom trošku urejpnu. Tady. Takhle brzo na jaře je výborný, právě jenom čerstvě osmažený na volej. Tyhle místečka mám velmi rád. Tady totiž každý týden v roce je úplně jiný. Ať tady přijdete kdykoliv, tak kdykoliv prostě najdete něco nového nebo vidíte něco nového. To je prostě paráda. Takhle pod kamenama. Vidím na raky. V létě parádní brouzdačka. Pod každým kamenem je rak. Jedno z posledních míst. Tady u nás v západních Čechách, kde je to takový divoký, kde to ještě nikdo neokupuje a kde není bordel ve stylu fabriky. A tak. Pěkný.